Jeden z nejpopulárnějších sportů nejen v Přerově, ale i v České republice je v poslední době florbal. Přerovský Spartak letos do soutěží České florbalové unie přihlásil rekordních 15 družstev. A kromě toho pořádá i jednorázové akce, zejména pro děti a mládež. Už po třetí se například v posledním prázdninovém týdnu v Přerově konal příměstský kemp pro mladé florbalové naděje. Těch se ve věku od 10 do 18 let letos sešlo téměř 70. Během uplynulého týdne stihli od pondělí do pátku 8 tréninků v hale, 5 koordinačních tréninků, výřívků, 2x návštěvu bazénu či vědomostní florbalové kvízy a soutěž v buli. Velkou motivací a potěšením pak byly pro děti návštěvy extraligových hráčů a českých reprezentantů, jako například v pondělí vítkovické Tamary Hašové či v úterý chodovského Patrika Pady Dóži.